Zdravím vás, po nějaký době tady mám zase povídání s panem Jaroslavem Šmídem a dneska je to na téma nepálského slona. To je pro mě velmi přitažlivý tvor, protože je takovým důkazem, že kryptozoologie nemusí znamenat honbu za chimérami. Nepálský slon je totiž dávno prokázaný, ale přesto se o těchto populacích ví hrozně málo. A úplně první věc, když se řekne nepálský slon, tak lidi se divějí, že v Nepálu vůbec žijou nějaký sloni, protože každý má pocit, nebo většinová populace, že Nepál znamenají velehory. Himalája. No, takže když si řekneme něco o tom přírodním prostředí, potom tady je od Jardy série fotek, kterou dáme na konec videa, takže tam z toho můžete prohlídnout, ale když bys mohl přirovnat, čemu se to třeba tak nejvíc podobá? Z míst, který jsi navštívil. No tak ne, to je to, jako v podstatě tohle, to, co jsem navštívil, že ten národní park Bardia, tak je už na hranicích v podstatě s Indií, jo. To je v podstatě takový jakoby údolí, prostě v podstatě, kdy ty Himalaje končí a dole prostě už je údolí, kde jsou ty galerový, ty suchý opravý lesy a kolem těch vodních toků prostě jsou tam normálně tropický deštní lesy, jo. Mají s těma liánama, který známe, jo, a jako liány, který to jim říkají třeba tree killers a podobně, tedy jako zabijáci stromů, obrovský tlustý liány. Něco vomotá strom a no, takže to je, tam prostě v to prostředí je zajímavý, že někdy to připomíná takový les jako u nás, třeba jako ten dubový opadavý les nížinej, jo, lužní. Mm-hmm. A jo, prostě až to prostě to prostředí mění až do nějakého tropického pralesa typického, kde prostě jsou ty palmy, kapradiny až prostě ty velký stromy s těma deskovitýma kořenama a tě právě těma liánama, jo. Takže to prostředí je fakt jako dost pestrý a v podstatě to už je jakoby v podstatě tak jako navazuje to na tu Indii, no. A v jakém ročním období jste tam byli? Já jsem tam byl sám teda, jo, říkal, aby ti to jako, aby to je popravdě tenkrát, to byla jako solo akce moje a bylo to ještě před tou Zambií, předtím, než jsme se vydali do tím Močalu Jundu, tak nějak se mi nepodařilo někoho sehnat, kdo by teda měl zájem. Jako no já jsem dostal nabídku, že jo, neměl jsem čas. Se mnou nějak letět, takže jsem to udělal jako takovou solo akci, kdy jsem se tam vypravil teda sám, jo, do toho parku Bardia, no. A samozřejmě všichni si představí pod pojmem Nepál, jo, ty kryptozoologové, jo, Yetiho, ale kromě toho Yetiho teda, tak tam právě je pro mě daleko asi zajímavější zvíře, to je tenhle ten nepálský slon. A co se týče přístupnosti oblasti, jak to je, dá se tam jako běžně dojet? No ta doba, dnešní doba samozřejmě jiná, než já právě bych chtěl apelovat na tu knihu od Jaroslava Mareše, že jo. Tady ten svět temný zvířat, kde na straně 125 až 127 právě se zmiňuje Jaroslav právě o tomhle tom nepálském slonovi. A on tam právě popisuje, jak právě přicházely zprávy z Nepálu o tomhle tom slonovi záhadným, s velkým jakoby hrbem, velkou výraznou nosní přepážkou. To potom ještě rozebereme teda podrobněji. A v podstatě tam byl tenkrát na taky dobrodružné výpravě plukovník John Blashford Snail. Nebo Snail. Snail. Vyslí každá národnost jinak, že jo. V podstatě to byl cestovatel a kryptozoolog taky tak z části. Tady tam tenkrát teda to bylo odlehlý údolí Bardia, kde údajně přicházely zprávy o těch slonech. Jo. A dokonce byly jaký teze, že by se mohlo jednat o přežívajícího stegodona a podobný nebo historii. Křížence z mamuty. Nebo křížence z mamuty, až takové prostě teorie se tam v podstatě přetřásaly. No a on se vydal na takovou dobrodružnou výpravu do tohoto údolí. A v té době to bylo ještě jakoby odlehlá oblast, kde to bylo někdy v 90. 80. letech, myslím. 90. No, takže to byl rok 92, kdy vyfotil toho Rajagaya. To je ten přelom. A v podstatě v tu dobu se tvrdilo teda, že to je jakoby odlehlá oblast. Jo. Bohužel dneska samozřejmě zase to postoupilo ta civilizace. Já jsem se pohodlně dostal autobusem prostě z Kathmandu až prostě do tohoto parku Bardia. Přes teda území, který teda je veřejnosti nepřístupný a tam je hned na to navazuje Národní park Bangke. A ten Národní park Bangke, nejenom, že tam je obrovská populace slonů a nosorožců, ale žijou tam i právě tygři a je to největší prostě park pro tygry v této oblasti mezi Nepálem a Indií a je tam největší populace tygra bengálského nebo indického. Jo. A včetně toho, že tam žijou levharti, že je tam i vzácná Inie gaňská a podobně, takže jsou tam fakt zajímavý zvířata. Ale tenhle park Bangke je skutečně nepřístupný, tam nepouští veřejnost, takže tam opravdu zůstalo to odlehlý území, které je hlídaný
oni to v podstatě hlídají gurkové, to jsou prostě jakoby tam mají strážce parku, ale v podstatě jsou to jakoby gurkové, jo, takže dobře vycvičené elitní jednotky, takže tam si nikdo nedovolí upytlačit třeba jako v Africe slona nebo nosorožce. Tam to skutečně dobře hlídají. A na to navazuje právě park Bardia, který potom už přístupně broužil pro veřejnost, ale není tak exponovaný, jako je třeba Národní park Čitván. Jo? Ten Národní park Čitván, to tam potom ke konci taky je pár fotek z toho Čitvánu, jsem tam potom dal pro zajímavost. Tam právě mám nějaký gaviály, krokodily, bahení, že? Ty palustryse. Tak jako v podstatě ta oblast byla krásná, ten Čitván dřív, ale bohužel už je to pod tlakem toho turismu tak jakoby frekventovaný, že je to prostě strašně komerční místo. Ale tato Bardia ještě je jako zachovalá, není to tak frekventovaný. Ano, je tam pár jako, jakoby ekologických lodí, kde se dá přespat a kde se dá najmout průvodce, protože bez průvodce tam jakoby nepouští do toho parku samozřejmě cizince. Takže já jsem se tam ubudoval v jiný jakoby ekologický lodí, kde skutečně to bylo na ekologickém základě, že tam skutečně ani nebyl splachovací záchod, kde se to zasypávalo jako pískem a podobně. Ale v podstatě to tam, jo, a jako bylo to nějak takovým tom africkém stylu, že jo, ty bahenní domky, ale pěkně z moskytériu zařízený. Jako. A prodal jsem se tam průvodce teda místního a v podstatě oni teda nepoužívají zbraň. Já jsem teda nechtěl, jako chtěl jsem hodit sám s ním a speciálně se mě zajímaly ty sloni a nosorožci. A nosí jenom klacek, prostě takovou hůl jakousi. Jo. Takže vlastně jsme se tam potáceli prostě po tom parku mezi nosorožcema, tygrama a prostě slonama, žijou tam i gauři. Tak v podstatě jenom tak jako s holýma rukama a s klackem, no. Takže to bylo fakt jako zajímavý. Tam se ti podařilo udělat tu fotku, kde je v jednom záběru nosorožec a slon, nebo to bylo? To bylo tady právě, to bylo Bardie. No. To pak jako bude v těch fotkách. Když se pořádně podíváte, ono je to trošku z dálky vyfocený, ale jsou tam opravdu v jednom záběru. Bych se vyjádřil ještě k tomu tygrovi, tak vůbec jsem nepočítal s tím, že bych tygry jako viděl ve volné přírodě, protože samozřejmě vidět je dost jako asi obtížný. A byl jsem právě v Kathmandu v jednom takový jakoby buddhistický svatyni, nebo hinduistický, těžko teď říct už, ale prostě tam mě jedna žena přemluvila, abych tam jako zapalil svíčku a požehnala mi a dala mi tu tečku prostě na čelo, tak jsem prostě tak ze zvořilosti tam požehnal ani nevím jakýmu božstvu, prostě takový ty svatýnky, ale skutečně mi to prostě přineslo štěstí, takže já jsem, nejenom že jsem vyfotil tygra s nosorožcem prostě ve vodě, jak jsem míjej prostě v řece, ale viděl jsem celkem asi 5-6 tygrů. Takže to prostě i ten strážce parku říkal, že ty máš nehorázný štěstí, protože tohle to se nikomu hned tak nepodaří, jo. Ale zase jsem neviděl ty slony v přírodě teda, to tak musím dodat, že teda viděl jsem nosorožce, tygry, ale neviděl jsem ty slony. No, viděl jsi slony, které tam byly teda v zajetí, že jo, a oni i tyhle ty slony mají docela zajímavý rysy, respektive mají rysy, které jsou zmiňovány jako typický pro tu nepálskou. Tohle to nepálský slona, no. No opravdu. Jako podařilo se mi tam a potom tady záběr samozřejmě. No, to slona je to jakoby mladší zřejmě jedinec, není to prostě to, co známe z těch knihy od Jaroslava nebo z internetu, ten obrovský samec, sloní bík, že, který měl prostě to výrazně ten legendární právě ten Raja Gai, který tak tenhle ten jedinec je teda mladší, ale má taky ten výrazný prostě hrb, jo, v podstatě trošku ta morfologie na první pohled se zdá jiná než u klasického toho slona Elephas maximus bengalensis. A to teďko nemyslíš z těch svých fotek, ale z těch záběrů právě těchto těch divokých nepalských slonů. Mám tam záběry teda od toho strážce parku, který mi teda poskytl ze svého mobilního telefonu. Samozřejmě měl taky obyčejný mobilní telefon, takže ty fotky nejsou moc kvalitní, ale poskytl mi ty fotky, takže já jsem to jako přefotil od něj. Tak to má z přírody, skutečně teda ty slony s tou přepáškou, jo. Že jo, ty nepalský slony. Ale mám tam právě z toho zajetí vyfoceného i nafilmovaný tohleto slona, ten mladšího jedince. A tam právě člověk mohl vidět i vedle byly, vidět normálně klasický ty sloni, že ty Elephas maximus bengalensis, ty prostě ty sloni indický. A v podstatě tam byl velký rozdíl, jako morfologicky na první pohled. Takže oni tam prostě v podstatě měli tohleto jedince s těma ostatníma slonama. Bohužel si myslím, že je můžou i křížit a podobně, takže ten gen těchto zvláštních nepálských slonů se tam bude jakoby vytrácet. Ale v té přírodě skutečně jsou asi stára těchto slonů. Ale bohužel na ně neměl štěstí. Viděl jsem 5 tygrů, viděl jsem teda nosorožce, ale bohužel ty slony se mi nepodařilo jako nalíst. No. Je to o tom štěstí taky trošku. No. To mě potom vede k otázce, jak se teda místní ke svým slonům chovají, protože ten jeden na té fotce je takový hubený, tam přivázaný. Je to otázka, která se dneska hodně probírá. Dokonce jsou i takové kampaně jako nejezdit na slonech, což já si myslím, že je to vždycky věc přístupu toho
individuálního chovatele, no, ale jaký je tvůj pohled? Můj pohled na to je takový, že prostě ona to tam, ta tradice toho těch domestikovaných slonů už je skoro tisíciletí nějaký, že jo. A v podstatě ty sloni se používaly ve válkách, používaly se prostě jako domestikované zvířata. Nelíbí se mi to taky úplně, ale v podstatě pořád si myslím, že je to lepší, když tam budou udržovat ty domestikované slony, než aby je měli utratit. A pokud to využijou potom třeba jako je v tom Čitvánu, že se tam dá jezdit, jako že vozí ty turisty na těch slonech, tak je to furt ekologičtější přístup k tomu, než až když tam teda bohužel už to začali dělat, jako v Africe, že tam staví normálně stezky pro džípy. A tím pádem zase bude další nátlak prostě té civilizace na ten park, tak pořád ten slon prostě chodil po jakýchsi stezkách a v podstatě samozřejmě ta eroze nějaká tohle, ale to je minimální, ty sláva slonů se tam pohybují, takže v podstatě ten tlak na tu přírodu nebyl takový enormní, pokud se někdo teda sveze na tom slonovi, jo, tak v podstatě pro tu přírodu, pro ten ekosystém je to furt jako lepší, než když tam potom jezdí ty jeepy, jo. Ale co se týče jakoby vztahu k tomu zvířeti, samozřejmě těžko říct, no. Říkají, že ten mahout se do toho slona stará dobře, že prostě ten slon, že ho má prostě celý život toho slona, a že údajně, když umře ten mahout, tak prostě ten slon není ochotný poslouchat někoho jiného. Takže nevím, jak to skutečně je, já jsem se tuhle problematikou moc nezabýval, to je spíš proto takový, jako, trošku asi, to nepatří do toho našeho kryptozoologického videa, ale je to takový náhled spíš jako pro někoho, kdo... Tady bych zazpomínal Jaroslava Mareše, já jsem se ho právě na toto téma taky ptal. A on říkal, že se mnohdy setkával právě s těma silnýma vazbama mezi slonem a mahoutem. Čímž nepopírám samozřejmě, že může docházet k tomu, že ty sloni někde týraný jsou. Ale jako samozřejmě, když jsem to viděl, tak jako oni samozřejmě mají ty bodce, že to slona jako v podstatě bodají. Jako není to úplně, dalo by se říct, humální. Jo? Nelíbilo se mi to taky nějak moc. No. Ale asi takhle velký zvíře jako nějakým způsobem, oni jako chtějí ovládat, tak používají tyhle ty techniky. No. Jde o to, jestli to je dobře, no, ovládat tohleto zvíře, no. Když tam jezdí motorový čluny, tak to určitě musí narušovat život zvířat, který obývají danou oblast. Ale hlavně v zajetí, že je asi 1/5 indických slonů zhruba. Díky tomu se ta populace v podstatě zachovává. No. Nejenom teda ty zoologické zahrady, že ty slony jakoby chovají v podstatě. Ale že jsou i v zajetí, tyhle ty indický sloni jsou chovaný v zajetí. No, já si právě kladu otázku, co by se s těma slonama dělo, kdyby najednou se třeba opravdu zakázalo na tom, jo, nebo kdyby se ta technika ještě vyvinula tak, že by bylo jednodušší mít nějaký osobní dron, než tam jezdit na slonovi, tak pochybuji, že by všichni šli do sloních siročinců. No, samozřejmě, to by byly siročince hodně přeplněný, no, takže díky tomu se v podstatě zachovává další populace, prostě rezervní slonů v podstatě, těch indických, no, samozřejmě to neplatí o afrických, tam je to trošku jinak, ta situace, ale v Ázii to tak prostě je. No. Přes afrických slonů, ty jsou málo kdy ochočený a byl to ten poddruh nebo druh Loxodonta faronensis, právě ty Hannibalovy sloni. S tím se taky setkám, že lidi si myslí, že Hannibal musel mít indický slony, protože ty jdou ochočit. Ne, že by to k ním měli zas tak daleko, protože v té době ještě i na Blízkém východě zřejmě přežívaly teda nějaký populace indických slonů. Ale byl to teda ten slon atlaský, nebo to je jeho název, Loxodonta faronensis, který byl takový menší a byl trošku adaptovanější na nějaký vyšší nadmořské výšky, i když teda v těch Alpách taky trpěli. No. Další věc je třeba, že tý Botswaně tam se taky používá třeba v tom prostě deltě Okavanga ty sloni, že jo, na ten turismus, jo, v podstatě tam se jedná taky o africký slony, no. A samozřejmě, pokud teda ty sloni nevykonávají nějaký těžký práce v lese, tak si myslím, že tohle to je ještě tak jako menší zlo. No, samozřejmě úplně tak jako využívat ty slony v těch dřevařských průmyslech a podobně, tak si myslím, že tam se chovají těm slonům špatně, jo. To třeba na hranici Malajzie, Thajska a podobně, tak ještě Tajci mají k tomu zvířatům asi lepší vztah než ty Malajci, ale jako tam už potom byly i nějaký prostě problémy, že tam byly nějaké ochranářské organizace to řešit, jo, že tam fakt ty slony dost jako týrali. Jo. Ale co se týče toho turismu, to si myslím, že ještě není tak jako špatný. No. Když jsme potom u afrických slonů, jsou nějaký další otazníky sloního světa, které by tě zajímaly? Myslíš jako... No, z té kryptozoologické oblasti. Myslíš tu Afriku třeba, třeba malý strpaslečí slon. No, ten je asi už vyřešený, že podle výzkumu to vypadá, že
to, co je označované jako Loxodonta pumilio, jsou to opravdu mimořádně malí jedinci běžného pralesního slona. Ani ne na způsob podruhu, ale opravdu, že občas můžou být takhle malinký. Ale zajímavý třeba ten slon eritrejský, což je taky neprozkoumalá populace. Dokonce byly informace o tom, že by to mohl být ten faraonensis, který tam přežívá, ale to je asi hodně nadsazené. Dokonce první zprávy byly o tom, že by to mohl být Deinotherium, ale to byly úplně jedny z prvních těch zpráv o tom, no, přežívající chobotnaté z Deinotherium. No. Ale to už byly takový ty prvotní zprávy, no. Kdy si žil v toho pošátku toho no, to by, 19. století. To by bylo hodně zajímavé. Deinotheria taky byly obrovský, že? Tak proč by to nemohla být nějaká menší populace, nějaký malý podruh? Ale asi hodně těžko. No. Krom toho se občas vyskytují zprávy o slonech, který mají 4 kly, ale to může být vzácná mutace nebo vzácný projev u běžných sloních populací. Tak my ani nevíme teda konkrétně, co se týče toho slona nepálského, že jo, někdo už to popsal, teda v podstatě neoficiálně teda jakoby Elephas maximus nepalensis, ale v podstatě asi to nebylo úplně schválený, no, v podstatě to tak jakoby... Ono se ví o nich hrozně málo. No, a tam ale, ta morfologie no, je skutečně jakoby odlišná, jako dost od těch klasických slonů. Já tam mám takovou teorii, že pokud to území bylo opravdu odlehlý a nedocházelo tam k lovu těch trofejních jedinců, protože v dnešní době už ty pytláci střílili úplně všechny slony, jo, co má malý kly, tak ho prostě zabijou. Ale dřív to bylo opravdu tak, že zabili nějakého velkého starého samce. Pokud to byla oblast natolik odlehlá, že tam nedocházelo k této selekci, tak taková, mohlo... Takový ten přírodní výběr na ruby. To se dělo hodně v Africe, že se vlastně vylovily ty největší, nejkrásnější trofejní kusy, které už potom nemohly dál předávat ty geny, a to bylo hlavně v té viktoriánské éře, že jo, ty lovci v Africe. Tam prostě ty buvoly kafersky už nedorůstly takový velikostí. Ano. Ale stačí spodě i k nám, že prase v podstatě divoký taky už nedorůstá těch velikostí, co dorůstalo díky této selekci, jo. Prostě jakoby obrácený, to znamená ty trofejní kusy v podstatě, a ty největší jedince se zabíjeli a ty už pardon, nemohli předávat ty geny, tak v podstatě to je to, co tady říká. To je u jelenů a u všeho, že jo. Takže možná, že došlo k tomu, že tam přece jen byly zachovaný geny těch mimořádně urostlých samců. A tím to vlastně vytvořilo tu anomálii. To už můžeme o tom jako spekulovat, dokud prostě nepřijde nějaký opravdu zoolog nebo genetik, který nějakým způsobem ten materiál a řekne ano, je to jiný podruh, je to jiný druh, nebo je to to samý. Jo. Z toho, co píše Jaroslav Mareš, tak ten výzkum DNA těch slonů byl opravdu provedený, ale v roce 1994. Mm-hmm. Takže to je doba, kdy tohleto všechno bylo v naprostých začátcích. Takže vůbec nevíme, jako, jak velkou oblast toho genu třeba zkoumali, protože ještě nepřipadlo v úvahu, že by to osekvenovali celý. Takže vlastně se o těch slonech pořádně neví, co to je. Nejzajímavější na tom, že to nikoho v podstatě zase nezajímá. Jo? To je otázka těch kryptidů, ať je to nějaký kongama, to samozřejmě, tak to nikoho nezajímá. Ani nevím, že by tam byla nějaká prostě renomovaná expedice, kromě teda... jako někde v viktoriánské éře, nebo i těch začátcí, že se tam pokoušeli dostat ty lovci, tenkrát koloniální nebo úředníci, ale třeba za Mokrem Bembe bylo jako vypraveno několik expedic, ale nevím o tom, že by někdo vypravil expedice za Kongamatem, jo. To jsme byli vlastně jenom my a to, co víme, a pak Jaroslav Mareš. Jo, teda. A co se týče tohoto slona, no nevím, jako, že by tam někdo, já nevím, jak dalece tam byly zkoumat zoologové tyhle ty populace těch slonů, ale v podstatě ty Nepálci to budou tak jako jo, dobře, jsou tady ty sloni, jsou jako jiný než tam ty ostatní, ale to je tak všechno, no. Jako berou, zase je to ten laxní přístup takovej, jo. A v podstatě, jestli to nechají kříži potom s těma tradičníma slonama, to už jako... No pak hodně právě byla zmiňovaná otázka těch stegodonů, že by se buď jednalo přímo o stegodona, což si nemyslím, protože oni zase v některých rysech byli odlišní. Jo? To znamená, že oni měli hodně dlouhý kly, hodně rovný, nasměrovaný dopředu, celkově měli takovou nižší postavu. A hlavně stegodon se odštěpil od linie moderních slonů někdy v oligocénu, někdy před 30 miliony lety. To znamená, že nějaký křížení, by tady byl hodně nepravděpodobný. Myslím si, že je nemožný. Jo. Je pravdou, že teda právě kousek odsaď v Indii, že jo, je naleziště, že jo, prostě fosílí, kde se právě nacházejí teda ty fosílie těch, nebo fosilní pozůstatky kosti těch stegodonů, stegodon Ganesha nebo Ganesa, trošku víc. A takže ty první zprávy o těch náhadných nepálských slonech bylo, že by se mohlo, jak říkáš ty,
jednat o prostě přežívající populaci stegodonů, jo, ale nebo že by prostě měli geneticky blízko k tím stegodonům. No. To už možná už přežívající stegodon by bylo asi pravděpodobnější, než populace vznikla křížením, protože to odštěpení je hodně hluboko. A oni stegodoni měli určitý rysy podobný právě těm moderním slonům, ale spíš to byla konvergence. Protože oni se opravdu odštěpili někde na úrovni těch jako archaických mastodontů, jo? Takových těch různých, co měli čtyři kly a prodloužené čelisti. A spíš se to právě vyvíjelo souběžným směrem. Takže v podstatě dneska víme teda, že ten slon existuje, že spíš se jedná o moderního slona, že jo, Elephas maximus, a teď jde o to, jestli to je teda opravdu Bengalensis, anebo jiný podruh, který by byl třeba Nepalensis, to už potom jasný. Můžeme spekulovat, ale faktem je, že ta morfologie těch slonů je trošku odlišná než od těch slonů, který jsem tam jako viděl, jsem je tam v tom domestikovaném prostředí teda, anebo jakoby je tam měli v podstatě, používali teda pro to vožení turistů, tak v podstatě opravdu ty slony byly jiní než tyhle ty, co žijou v té Bardě a v Banke. No a potom se hodně zmiňuje agresivita těch nepálských slonů. Slyšel jsi něco o tom, že bylo třeba místní? No, samozřejmě tenkrát ještě z té doby, že jo, toho plukovníka, že jo, Sníla, v podstatě chodili zprávy o tom, že vlastně Nepál je takovýto země prostě svatyní buddhistických a hinduistických božstev různých bizarních, jo, a různý bizarní rituály tam jsou, takže Nepál je jako tajemná země. A oni jak slona mají taky trošku jako náboženský, tak jako by v podstatě modlu slona tam taky, že v podstatě slon tam je usívaný a prostě chodili takový ty pověsti o tom, že prostě tyhle ty sloni jsou právě jakoby kort, jako když měli to výrazný čelo, že jo, takže jako jsou hrozně inteligentní a že v podstatě vozí na zárech ty ušlapaný oběti, že jsou teda hrozně agresivní, že v podstatě ty duše těch ušlapaných obětí jakoby sedí na zárech, taky tyhle ty historky v podstatě samozřejmě pocházely, že jo, tak v podstatě na tohle téma tam právě jel i ten plukovník Sníl, že jo, ale v podstatě musel oddělit tu realitu trošku takový ty pověsti až prostě jako takový, kdo ví, jestli třeba se takový případ někdy nestal, že nějakého pytláka se ten slon opravdu hodil na záda, protože oni jsou chytrý a umějí být někdy rafinovaný hodně. To i psal Jaroslav zase o těch případech, kdy africký sloni dostihli nějaký pytláky nebo je prostě obklíčili a házeli si s nima. Je. Tak on tam dokonce Jaroslav rozobírá právě ty slony, že jakoby podle toho sportu, podle některých těch sportů, jo, že jsou to tenisti, že jo, tenisti jsou ty, co chytějí prostě člověka za nohu a mlátí s ním o termečiště nebo oba, tak to jsou tenisti, pak jsou fotbalisti, ty zase to člověka jako rozdupou a smí se jeho s tou půdou a pak jsou oštěpáři a ty údajně teda nabodávají na kel, jo, takže tak jako rozhodl to tam popisovat celkem takovou formou zajímavou, no. Takže skutečně jakoby ona se samozřejmě šlo o to, že teda tvrdili samozřejmě, ale tyhle slony jsou nemimořádně agresivní a nedůtkliví, ale v reálu se to potom nepotvrdilo, že i ten plukovník Sníl se k tím dostal celkem blízko a v podstatě ty slony se tam klidně popásaly a mohl si být prostě vyfotit. No. A na internetu doma zájem si určitě, když se teda na záhadný nepálský slon, nebo nepálský slon, tak tam vyběhne tenhle ten ta jeho fotka. To jsou právě ty fotky v té vysoké trávě, tohle toho Rajagaya. Kdo má právě tu knihu Světajemný zvířat, tak tam samozřejmě ta fotografie taky. No. Potom černobíla vyšla ve stezkách záhadných zvířat, ale na internetu se dá běžně najít. Co se týče toho přírodního prostředí a tamní fauny, co tě ještě nejvíc zaujalo? No tak tam právě ta velká koncentrace těch velkých zvířat, těch velkých savců v podstatě jako v Africe. Jo? Že teda jsou, nejenom, že tam jsou sloni a nosorožci, ale prostě jsou tam gauři, že? Jsou tam různý druhy jelenů, z těch šelem je tam tygr, levhart, jo? Ale jsou tam i, co mě zaujalo, tak třeba v jedné řece bylo možné pozorovat dva druhy krokodýlů, jo? Což v Africe není. Jo? Takže tam byl prostě jednak teda jsem pozoroval gaviál indický teda, jo. A v podstatě tam žili krokodýly baheni, jo, krokodýl z palustres, tak v podstatě v jednom biotopu, v podstatě pár metrů od sebe se prostě bylo možné pozorovat tyhle ty dva druhy krokodýlů prostě, jo. To by bylo úžasný teda, no. Myslíš, že si nějak nekonkurujou, že tam vedle sebe jsou schopný soužít? No, očividně tam prostě žili v podstatě ve stejné řece a v podstatě nějakým způsobem
jsem to viděl nejenom v té Bardy, teda, že tam prostě v těch řekách žili tyhle ty palustrisové, ty bahin krokodýly s těma gavialama, ale bylo to vidět i v tom národním parku Chitwan, tam potom na těch fotkách to bude vidět, tak tam skutečně v jedné řece jsme proplouvali, tak prostě člověk proplouval a najednou viděl gaviala, kousek odsaď byl krokodýl z palustris, jo, prostě krokodýl bahin, jo, takže fakt jako to bylo úžasné, tohle to na pozorování, kdo má rád plazit, tak samozřejmě doporučuju. A ještě v tom národním parku Bardia, tam je dokonce tak jako středisko pro ochranu gaviálů a i těchto těch krokodýlů bahení, kde prostě oni prostě inkubace těch snůšek prostě vajec tam odchovávají prostě mláďata do určitý velikosti a pak je vypouštějí zpátky do přírody. Tak si říkám, že to je jako záslužná činnost a skutečně se tím aspoň někdo zabývá tam. Jako, jo. Takže snad zůstane to přírodní prostředí zachovaný, že to tam doufujeme, no. Nezanikne jen tak. Na závěr tady máš ještě doporučenou literaturu pro fanoušky kryptozoologie. Nechceme tady dělat nějaký jako reklamy plnopálový, ale myslím si, že pokud někdo chce tuto knihu, zajímat, tak se dá prostě sehnat celkem dobře na internetu. Hmm. Je to teda publikace v angličtině a jsou tam všichni známí kryptidi, jo. Ale v podstatě je to trošku tak jako heslovitě strohý, ale fakt je to celkem obsáhlá publikace. No. A pak je tady ta velice kvalitní kniha, to je pro ty lidi, kdo prostě třeba koukej na ty YouTube a neznají třeba ty knihy od Jaroslava Mareše, tak tady je krásná publikace. Ale právě, povědomá, no, to je nějaký... Právě tady ilustroval Jirka Houska a právě tu kniha od Jaroslava Mareše, která bych řekl, že je jedna z nejlepších publikací. No, je to vlastně jeho poslední kniha, no. Je to jeho vlastně poslední kniha. Vyšla 2015, no. Takže kdo prostě nějakým způsobem by se o tohle téma chtěl zajímat a baví ho to, tak tady tak já si myslím, že lidi, co sledují moje videa, asi tuhle tu knížku znají. No. A tak to je spíš pro ty lidi, co no, se tím setkávají prvně. Ano, no. Děkuji za propagaci takhle. No. Dobře, takže to máme všechno asi a ještě už rovnou se můžeme naplánovat příští video, to bychom se posunuli o kousíček dál po asijském kontinentě a to je do Malajzie. Mm, mám tady připravený taky už další záběry právě. Bude tam taky spousta fotek a i záběru pralesa a zvuku pralesa právě z malajských džunglí, kde jsme pátrali tenkrát, teda mimochodem pátrali po těch obřích lidopech, jo, kterým tam říkají Sriajan Gigi, takže tomuhle tématu bychom se mohli věnovat příště třeba. No. Jsem obzvlášť zvědavý. Tak jo, tak si mějte krásně, kdybyste měli třeba nějaký dotazy právě na tuhletu výpravu do Malajzie, tak pište komentáře a mějte se krásně. Ahoj. Taky zdravím.